你们身边有人出现这些行为，那么恭喜你，行走的50万来了。Čínská aplikace Rudá knížka šíří výzvy varující před špiony. Za udání slibují odměnu 1 600 000 korun. Podezřelí jsou cizinci, lidé s kamerou nebo ti, kdo na internetu kritizují vládu. Univerzity zahajují školní rok kampaní nabádající učitele a studenty, aby se staly bariérou před cizími silami. Provincie vyzývají občany, aby testovali vlastenectví sousedů. Mnozí Číňané si ještě pamatují, jak na sebe lidé donášeli za Maovy kulturní revoluce. Plakáty varující před špiony nejsou novinkou, tlak se ale stupňuje. Prezident zdůrazňuje nutnost připravit se na extrémní scénáře. Tuto frázi dřív komunistická strana vyhrazovala pro přírodní katastrofy. Nedůvěra vlády a obavy z vměšování sílí. Souvisí to s nacionalismem i s geopolitickým napětím, mimo jiné kvůli Tchaj-wanu. Nedávné zpřísnění kontrašpionážního zákona znamená riziko pro všechny cizince působící v Číně. Země svádí ideologický boj se Západem, který dopadá na ekonomiku. Ta zpomaluje, hrozí sociální nepokoje. Loni studenti vedli protesty kvůli covidové politice a opakování si vláda nepřeje. Na pracovištích roste ostražitost kvůli úniku informací. Podniky organizují školení o státních tajemstvích, pod jejichž hlavičku se schovává mnoho dokumentů. Stýkat se s cizinci je pro Číňany všech profesí čím dál tím riskantnější. Barbora Šámalová, Česká televize, Peking.